Dámy a pánové, milí spoluobčané, je mi velkou ctí, že vás dnes mohu přivítat na slavnostním pietním shromáždění, které naše město uspořádalo při příležitosti 101. výročí vzniku samostatné Československé republiky. Oslavy probíhají napříč celým Českem. Všechna výročí, jak v životě jednotlivce, tak v životě společnosti, jsou významným jubileem. Je dobrým zvykem čas od času se zamyslet nad tím, co bylo v té či oné oblasti lidské činnosti vykonáno. V současnosti každý rok 28. října probíhá na mnoha místech tradiční pokládání věnců, pietní akty a uctění památky těch, kteří při boji za samostatnost Československa přišli o život. Některé politické strany svolávají mítinky, aby vyjádřili svůj názor na budoucnost republiky. Prezident republiky v tento den jmenuje generály, účastní se vojenské přísahy hlavní stráže a udílí státní vyznamenání ve Valisavském sále na Pražském hradě. 28. října je státní svátek. Děti nechodí do školy, velká část dospělých nejde do práce, a většina obchodů zůstává tento den zavřená. Víme však, proč je tento den vyhlášen státním svátkem a vidí to také děti, které chodí do školy. Když přišel Tomáš Garrigue Masaryk se smělou myšlenkou na založení samostatného státu, většina lidí si myslela, že se zbláznil. Nebylo mnoho těch, kteří by věřili, že něco takového bude možné, ale Masaryk věděl své, šel za svojí vizí, bojoval jako lev, český lev se probudil, aby naplnil staré proroctví Jana Amose Komenského. Své myšlenky zhrnul do několika vět. Žijte podle svého přesvědčení. Nemluvte jen o své politice, žijte jí. Mluvte pravdu a nekraťte. Nebojte se umřít. Hlavní myšlenka, kterou jako základní ideu vtiskl novému státu do základu, byla láska k bližnímu, humanita a pravé lidství. Doufejme, že již nikdy nepřijde doba, kdybychom si výročí, které znamená tolik pro naši novodobou historii, nemohli svobodně připomínat. Až s odstupem doby se zhodnotí současnost, ve které žijeme, na to, jak se nám v našem městě žije, má samozřejmě vliv zastupitelstvo, ale bez vás, aktivních občanů, by na rozvoj města sami nestačili. Proto chci poděkovat našemu městu, všem spolkům a každému z vás, kteří jakkoliv se podílíte na klidném chodu a rozvoj města. Může to být zkrášlení okolí svého domu, pomoc sousedství či jen vlídné pozdravení. Spokojená společnost se skládá z každodenních příjemných drobností. V obtížných časech se pozná charakter každého z nás. Vůbec se zdá, že hlavním znakem dnešní doby je podceňování sebe sama, nevíra ve vlastní schopnosti, doprovázená všeobecným vědováním nad poměry a hlavně nad těmi druhými. Odkaz 20. října ale nejlépe naplníme právě tím, že těmto tendencím nepopřejeme sluchu. Svědomím toho, co dokázali zakladatelé našeho státu, si to můžeme sebevědomě dovolit. Žít v demokracii není vždy úplně snadné. Tvoří lidé a ti jsou umilní. Ne vše vždy se povede k plné spokojenosti. To však neznamená, že bychom měli od zakladatelů demokracie ustupovat. Připomeňte si, jak se k této věci vyjádřil náš první prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Má-li naše demokracie své nedostatky, musíme překonat tyto nedostatky, ale nikoliv překonávat demokracii. Zároveň, když se ho ptali, jak snáší všechna tato příkoří, říkal:
Jako když prší, roztáhnu deštník a jdu dál. Věřím, že navzdory na jednoduchém světu, v něm žijeme, český stát a jeho občané budoucnost mají. Budoucnost demokratické zemi, která si své nepříliš rozsáhlé velikosti a svého jen velmi omezeného vlivu na evropské a světové procesy nepřeceňuje své síly, ale má svou hrdost a sebevědomí. Která má ve svých demokratických zvolených zástupcích, ve svých politických, kulturních, hospodářských a společenských elitách do sil a odhalení hájit prostor a odkaz, který pro nás naši předkové vybudovali. Je to naší povinností vůči sobě samým i vůči těm, kteří přijdou pro nás. Právě vědomí této povinnosti by mělo být smyslem státního svátku České republiky, kdy jindy nad těmito vážnými otázkami se zamyslet, než tento slavnostní den. Má stát, který jsme převzali do našich předků jako specifické a neopakovatelné dědictví v současném světě ještě vůbec nějaký smysl? Cítíme ho jako něco hluboce uloženého v našich myslích a srdcích. Nepřijímáme ho pouze jako jakýsi neutrální prostor, zmenitelný a jakýkoliv jiný. Nestává se pro mnohé z nás jen správní jednotkou, ke které ztrácíme jakýkoliv hlubší osobní vztah? Pokud ano, pak by byla dnešní oslava našeho státního svátku jen prázdným gestem a mystifikací veřejnosti. Potom bychom si měli nahlas přiznat, že jsme generací, která se českého státu vědomě vzdává, že naše tisíciletá státní historie u konce, že jsou naše zděděné tradice, zvyky, kultura, způsob myšlení a z nich vycházející specifické zájmy již jen skanzenem folklorních zajímavostí, protože život, řečeno s naším významným skeptickým spisovatelem, je už jinde. Vážené občané, přeji vám všem, abyste splnili dnešní den oslav příjemnými zážitky a vzpomínkami. Děkuji vám za pozornost. Thank you.